nakonec skončila u třech hráčů, ale u ani jednoho z nich se neudržela. Tohle byla rána do prázdné brány od Martina Kadlece, který ale minul. Michailov mezitím zmizel na střídačce. Slávisté se nemohou dostat ze svého obraného pásma a tady je Voženílek, který našel Kadlece. Petr Hořava se ukázal také jako brankář. Slávisté teď musí do útočného pásma, ale takovýmhle způsobem to nepůjde. Další zákrok brankáře Hořavy, který teď chytil 4-5 gólů. Neuvěřitelný Petr Hořava v brance. Půl minuty před koncem třetí třetiny, teď se Šívaní dokonce inkasují tyčku. No to je neuvěřitelné, Hořava chytil další gól. Ryzák teď